Batoh P-90 Battleship Coyote Brown, pitevní loď mezi batohy. Jeho nevýhodou je trošku, že je sám o sobě jakhle prázdnej, váží 4 kg, ale tím asi jeho nevýhody končí. Objemově 100 litrů, má samozřejmě na sobě spoustu kompresních pásků, takže dá se k němu přidat spousta dalších záležitostí a blbostí. Má i velcro panely na tyhle ty nášivky se suchým zipem, což je výhoda. Poprvé na cestách jsme se mohli chlubit tím, že jsme z České republiky, což jakoby kvitujeme s velikým povděkem. Pochopitelně nechybí kryt proti dešti nebo pláštěnka, lidově řečeno, dostatečná, ale vůbec tahleta podpovrchová úprava toho baťohu je natolik dostatečná, že jsme tu pláštěnku ani v džungli dešti prakticky nepotřebovali. Stačilo nám přes to přetáhnout pončo a bylo to všechno v pohodě. Je trošku špinavej, prošel opravdu zatěžkávací zkouškou v džungli v Kolumbii. 4 dny jsme s ním putovali do ztraceného města, takže opravdu dostal zabrat. Zjistili jsme jednu obrovskou výhodu, a to sice tyhle ty boční síťované kabely, nebo kapsy, co se dalo říct. Jsme používali na jednu záležitost. Brodili jsme v krokse a pak samozřejmě bez problémů mokrý, strčíte boty dovnitř, losknou, vykapou. To si myslím, že je jakoby výborná vychytávka na tomhle tom baťohu a hodně nám to pomohlo. Takže pitevní loď, Battlefear a kojotí hnědá. Za mě jako 100%.